Vítejte u dílu s číslem 2, vítejte u Breaking Talks. Dnes si představíme dalšího talentovaného b-boye a bude to b-boy Marson. A pokud vám něco říká McDonald a Eurovision, tak určitě sledujte dál. Čus. Čau Marku, já tě u nás teda vítám. Díky. Pro ty, co tě neznají, řekni nám, kdo jsi a jak dlouho tancuješ. Takže čau lidi, já jsem Marek Mensa, nebo b-boy Marson. Tancuju, vlastně příští rok to bude 10 let, takže mám velký výročí, tancuju break, víceméně. Občas nějaký disco tance. Tance, jak tomu máme rozumět? Jednou třeba za půl roku, no, ono se to ve mně ožije a... Jasný. A dáš si disco tanec někde na festivalu? No, třeba. A občas i doma v kuchyni. Ještě mě úplně nepustila ta prvotní vášeň, takže je to pro mě, dá se říct, takový lifestyle. Super, jak ses k tomu dostal? Bylo to někde na vystoupení, na ulici? Tak jako myslím si, jelikož tancuju vlastně s bráchou už od začátku, tak už to v nás bylo úplně od začátku. Hráli jsme fotbal, já jsem hrál fotbal 10 let, ale vždycky jsem cítil, že prostě mě baví takový ty tričky a všechno, kde je víc toho, přesně tak, nožičky, vždycky nejvíc nožiček jsem dal. A pak postupem času prostě to nějak jako vykrystalizovalo a jednoho dne když jsme byli s rodinou v Paříži na Champs-Élysées, tak jsme tam právě viděli tanečníky a byli jsme vlastně na celodenním výletě a v chvíli, kdy jsme je viděli, tak ten výlet byl u konce. My jsme prostě nechtěli odtamtud odejít. Koukali jsme na ně asi prostě hodinu, ještě mám doteď doma fotky, takový pamateční. A pak jsme si řekli, to bylo vlastně v červenci a v září jsme si našli vlastně taneční studio Opatov Flavors, který se dneska jmenuje Opatov Flavors, dřív to bylo Opatov B-Boy School a vzal si nás Robert Kysela, B-Boy Fresh Rob, s kterým dodnes prostě battlujeme, trénujeme a jsme mu za to vděční určitě. Takže Marku, víš se o tobě, že dokážeš killnout beat a přitom Beat? Jo, já myslel beef. Ne, beef ne, ale ten určitě dokážeš taky killnout, si myslím. Víš se o tobě teda, že dokážeš killnout beat a přitom hrát v reklamě na McDonald. Co je na tom pravdy? Reklama na McDonald je rozhodně vrchol mojí kariéry. Už jsem to tam chtěl ukončit v tom momentě, říkal jsem si, že dál už to nejde, ale nakonec jsem se rozhodl, že budu pokračovat, teda to ego bylo hodně jako nahoře. No. Kolik jsi natočil vlastně dílů třeba pro McDonald? Pro McDonald dílu, ten se natočil jeden, teda i když ohlasy byly jako úplně enormní, všichni chtěli další samozřejmě, byl jenom jeden, no, bohužel. Takže si tě volali třeba z USA, jo? Přesně tak, no, přesně tak, dokonce i konkurence KFCčko se ozvalo, ale to jsem nakonec teda nepřijal, protože já jsem prostě věrnej svýmu brandu. Cheesy a tak. No. Rozumím. Teďka to teda trošku zvážníme, co je pro tebe v breakinu nejtěžší? Je to psychika? Nejtěžší? Nejtěžší je pro mě asi dávat rozhovory. Ne. Nejtěžší si myslím, že pro mě je udržet si tu fyzickou kondici. Potýkal jsem se s hodně zraněníma, hlavně nevím, 2 roky zpátky. Měl jsem snad, já nevím, všechno jsem měl natržený, přetržený, různě záněty a tak dále. A to je nejtěžší v tu chvíli, kdy prostě nemůžeš trénovat a chceš a nevíš, kdy se pomalu začít vracet. To si myslím, že tomu breaku hodně chybí, taková ta profesionální péče. I když teda teď v Německu jsem slyšel, že se to začíná nějak pomalu rozvíjet, vznikají tam různé instituce na tu péči pro tanečníky, ale jako cítím, že to hodně chybí. No. A když už člověk chce fakt dobrou péči, tak si musí prostě zaplatit a stojí to hodně peněz a my b-boys prostě chudí lidi. Že? Kromě toho teda, že tancuješ a podporuješ McDonald, vystupuješ v docela známém pořadu Eurovision po boku Mikolase Josefa, říkám to správně? Správně. Jak se dostal k tomuhle vlastně? Tohle jako je trošičku další příběh, to je vlastně díky bráchovi, který vlastně byl nominovaný do jedné soutěže influencerský a na té akci se s ním setkal, Mikolas tam měl koncert, nějak se spolu domluvili, že bych se mohli sejít
A následně se prostě domluvili, že prostě já a brácha a Mikolas budeme tvořit takový trio na tom Eurovisionu. A byla to docela dlouhá cesta, trénovali jsme asi, dejme tomu, půl roku to bylo. A myslím si, že ty výsledky byly jako víc než pozitivní pro nás. Byla to velká zkušenost, zase úplně něco jiného. Ty velké pódium. No. Jako s tím breakem už to úplně tolik společného nemělo, ale byla to obrovská zkušenost. Tam šlo hlavně o tu show, teda pokud jsem to správně pochopil. Přesně tak, no, přesně tak. Výborně, já se tě teda zeptám, jak ty hodnotíš aktuálně b-boy scénu, jak ve světě, tak v Česku. Myslíš si, že to jde nahoru, jde to dolů? Když to srovnávám jako s tím, co jsem začínal, tak si myslím, že to je, aspoň já to tak vnímám, je to trošičku jiný. V Česku mně přijde, že myslím si, že to je docela dost evidentní, že už nepřibývá tolik crew a není to tak, jako to bylo předtím, prostě, že by byly desítky crew v Čechách aktivní, ale zase přibývají taneční školy. Myslím si, že ta péče o ty mladý tanečníky je tady zase lepší. Je to určitě jiný. Určitě je trošičku méně akcí, což si myslím, že by stálo za to zase oživit. Pamatuju si, kdy byly akce opravdu třeba jednou za 2 týdny a teď jsme rádi prostě jednou za 2 měsíce, že se něco děje. Jako, já nestrácím naděje, myslím si, že to zase přijde a minimálně právě Robert od nás se teď snaží vytvořit takový koncept, kdy ty akce budou o dost větší frekvenci a tím vlastně budou mít ty mladý b-boy s větší motivaci trénovat a budou mít příležitosti se někde ukázat. No. Pak tu světovou scénu, tam zase mám takový pocit, že to nepřibývá tolik těch nových hvězd, že hrozně dokola rotujou ty stejný tváře a když někdo přibyde, tak je to na chvíli a pak zase zmizí a zůstávají tam prostě takový ty držáci. No. Možná to tak není, nevím, ale mně to tak aspoň přijde. No. Myslím si, že je dost složitý se dostat na tu fakt top úroveň, protože jsou tam pořád ty samé tváře už x let. Ale zase na druhou stranu, když opravdu pak člověk vidí ty betly, ta úroveň tam fakt je. Ty jsi před pár lety v jednom nejmenovaném pořadu uvedl docela jinou odpověď, Marku. Jakou? No, pojďme se na to podívat. Hele, v první řadě já bych se na Rap Your Country úplně vysral, jo? Tak je pravda, že to dělá hodně b-boys, ale... Jo, já bych prostě si řekl, prostě serem na to, necháme to na další rok, natrénujeme nějaký masakry, jo? A ten další rok bych se na to zase vysral. Protože prostě to je fakt na hovno, co tam děláme, kámo, jako nemožný, že třeba postoupíme jako letos, příští rok, nevím, ale obecně si myslím, lepší je na to prostě srát jít domů. Tak co nám k tomu řekneš? Nevím, to jsem neříkal já. Ne, takže jsi to nebyl ty, jo? To jsem nebyl, ne, já mám totiž hrozně podobného bráchu a to byl on. Jo, to známe. Ne, je to ještě jiný. Ty máš ještě jedno, jo? On je zavřený ve sklepě, víš. Já si myslím, že docela hezky to okomentoval Senior z Bez masakru. Pojďme se na to taky podívat. Aha. Já si myslím, že strát by se mělo na záchodě a ne na Rap Your Country v prvním řadě. Tak co si myslíš na Seniorův komentář? Tak jako z fyziologického hlediska je to určitě pravda. To mi nezbývá než souhlasit, ale jinak jako to nechám na divácích. Jako, ať posoudí sami. Nevím, kdo má pravdu, je to možný. Myslíš si, že je breaking ve světě nedoceněný? Ve světě? To je těžká otázka, no. Já si myslím, že není úplně nedoceněný, ale zasloužil by si určitě větší pozornost a zasloužil by si větší prostě možnosti. Teď na tom trošičku třeba zapracovala ta olympiáda pro ty mladý, že ty mladí mají motivaci, že si můžou třeba i vydělat nějaký peníze a můžou, jako třeba tady skejťáci, že si můžou dovolit třeba i trošku z toho žít, z toho tance.
Ale samozřejmě má to i pak nevýhody, no. Když člověk z toho, že je na tom závislý finančně, tak už to bere jako víc jako práci a už v tom často z toho vyprchá pak ta vášeň. No. Ale k té otázce já si úplně nemyslím, že by byl break nedoceněný a naopak celkem mi i přijde, že je čím dál tím víc využívaný komerčně a že se to trošičku vrací k tomu, co bylo dřív, že je to cool zase trošku. Takže se vrací vlastně ty léta, kdy to začalo? Je to trošičku jiný, ale myslím si, že lidem se to pořád líbí minimálně stejně jako předtím, ale uvidíme do budoucna. Tak Marsone, já vím, že ty docela pospícháš, ty jedeš na Battle do Polska? Na Battle do Polska, no to je všechno, co o tom vím. Tak přeju ti hodně štěstí. Děkuju. Paráda. Chtěl bys teda něco vzkázat našim divákům, ještě než jim něco naučíš? Divákům. Vážení diváci, pokud jste stejně jako já obdivovatelé a fanoušci McDonaldu, mám pro vás takovou nabídku. Ještě mi zbyly nějaký poukazy z natáčení reklamy a pokud budete mít chuť, napište a já vám je můžu zaslat poštou. Takže Instagram Marek Menza? No jasně, Marek Menza, jak se mě tam najděte a mám nějaký poukazy ještě, takže nebojte se napsat, já už jsem toho přejedený. Jo. Takže pokud chcete číst zadáčo, napište tady Marsonovi a on vás teďka za to něco naučí. Děkuji Marsonovi za předání jeho zkušeností, za přijetí do tohohle pořadu. Já děkuji za pozvání. Nyní začkámo, přeju ti, ať se ti daří v dalších tancovacích letech a ať ti vyjde dneska battle. Díky. Měj se. Čau. Děkuji hlavně vám divákům za sledování tohohle pořadu. Sledujte další díly a pamatujte, Breaking Day is today. Peace.